Přerova dnes přišla zpráva o další už 20. oběti vlny metanolových otrav. V tamní nemocnici zemřel starší muž. První podezření na otravu metylalkoholem mají i na Slovensku. V prešovské nemocnici dnes skončilo 8 členů jedné rodiny. Přestože se zdá, že podvody s pančovaným alkoholem jsou problémem jen posledního týdne, realita je mnohem horší. Reportérky pořadu Střepiny natáčely přímo v Havířově a mimo jiné zjistili, že o nelegálním obchodu s pitím tam údajně věděl téměř každý, včetně lidí, kteří tomu mohli zabránit. Podrobnosti se rozvíte už dnes večer ve Střepinách. Začínají ve 23 hodin. Na severu Čech se množí případy, kdy se lidé zbavují psů krutým způsobem. Jednoduše je přivážou na odlehlých místech. Minulý týden jsme ukazovali příběh těžce nemocného dobrmana, kterého někdo uvázal v lese. Teď se něco podobného stalo znovu a opět na Jablonecku. Dva Češi, které na ostrově Limnos zadržela řecká policie, jsou obviněni ze špionáže a hrozí jim až 20 let vězení. Oni sami se hájí tím, že vojenské základny fotografovali pro novou počítačovou hru. Popírají jednu z potřeb člověka a tvrdí o sobě, že jsou další menšinou. Menšinou asexuálů. Lidé, kterým sex nic neříká, by se podle odborníků měli léčit. Jim samotným ale připadá život bez sexuálního vzrušení přirozený. Klára Brunclíková se za dvěma z nich vypravila. Je to možná nečekané číslo, ale skoro čtvrtina Čechů nikdy neviděla internet. Vyplývá to ze srovnávacích údajů, které zveřejnila Evropská komise. V žebříčku internetové gramotnosti jsme dopadli mnohem hůř než třeba naši slovenští sousedé. Na střeše dnes skončilo malé letadlo poté, co se s ním pokusila přistát jedna ze žákyň letecké školy na letišti v Roudnici nad Labem.